To jsme ale jeli na kolizním. Jsme na kolizním kurzu. Jsou blízko toho, že ty lodi? Úplně u něj. Jak do Kánka? A deviace? Deviace 2. Bachty trošku, jo? A rychlost a plachty? Bachty trošku. A rychlost 5,60. 5,60. Tak já točím. Ale umřel. Ty nás nebojíš nebo co? Co? Už se nebojíš nebo co? Už se bojím. Trošku nakloníme. Ne, zapomeň na co. A to On právě položil ty madračky. Jo. Já je právě držím. A my tam nejsou slučky? No právě, že nejsi. Ale dobrá. Ty jsi takový kutěj? Ať máš taky na památku. Tak asi až potom. Kačka bude na netu. No. Kačka bude na internetu. Zamávej nám. Ahoj lidi. Normálně. Jo. Držíš se. Takže ty zlobíš. Tak to si tady máš tady máš ty moje vypadá, tak on to celý něco stáčepecí. Ještě to rukou. To není možné, to bude nějaký podobný. Kačí kouže! Kačí tady to. Bohužel, i to ty. Ještě taky mám první do toho stranu. Ale dobrá fotka, to konečně nevypadám jak ananas. Tak. Tentokrát máme kapitána trošku jinýho. Konečně se Jenda chytil kormidla. No a dnes celý den začali jsme za velmi mírného větru. Nějakých 7, 6, 7, 8, 9, 12. 10, ale teď za větru 12. Plachtíme. Krásně. Opalujeme se. Na husí křídla. Tak. A
Dneska vlastně celý den umíme tady tyhle ostrovy, to už jsou Kornaty, ale počítám, že tady tohle je Dlhý otok a my jsme dnes začali něco jsem zase stoupil, nevím, to tady něco musí tahat. Někde vzadu jsme nezahájili plavbu. Na začátku Dlhého otoku. No zaostří. Tak. To bylo na tu kameru, ne na mě. Jedna křičí zaostři a přemýšlím, jak mám zaostřit. Pode mnou je pistolka, doufám, že se nerupla, já jsem ji fakt neviděl. Tak, tady máme jednoho opalujícího, se na dingo celý den, tam, že nebude skučet. Tak já musím jenom přejít. Až tak a pokusím se teď zahrát na Jacka. Tak, dostáhnu ruce a zařvu: Jacku, já lítám. Opravdu já lítám. Ne, nebudu dělat blbosti. Tady je Vláďa. Skračím na druhou stranu. Jak si krásně loď prořezává vlny. Co mi to děláte, pane Jardo? Když se zabírám plachytnicu. To je jediná dostupná plachetnice na moře. A ještě za náma teda dvě. Před námi je přece. A máme rychlost 5. Máme teda vítr 5,8 a máme rychlost 3,8.
Děkuješ. Modelce tamhle. Modelíně. A kde je druhá modelína? To už je vysušená na špičce tam. Cikání zvůlek pro trhnutí. Taťkovi tyhle ty natáčky moc líbit nebudou, protože ten by chtěl akci a my vždycky natáčíme jenom ve chvílích, kdy máme čas a kdy je hezky. Co mi to děláte, pane Jardo? Když se zabírám plachytnicu. To je jediná dostupná plachetnice na moře. A ještě za náma teda dvě. Máme rychlost 5, máme teda vítr 5,8 a tu máme rychlost 3,8. Tak touhleto užínkou jsme před chvilkou projeli. Jela kolem nás velká výletní loď. Proto jsme nenatáčeli, páč jsme se báli. Krásný zájem. Tak. Přijeli jsme k bunkru, který byl využíván za druhé světové války. Dneska to datuje turismus. Ségra už šnorchluje a potápí se pro škeble a mušle. Někdy to dělá na 4krát. My teda cestujeme dovnitř. Jo, kačka tam je. Dneska po válečných lodí tu zbyly jenom malé lodičce. Jo, koukej po ní, prosím tě. Tak, už jsme uvnitř. Už jsme uvnitř areálu. Asi to budou mít rozdělený, nevidím žádný vchod. Jo, tam asi bude. Tam budou, jo. Tady vypadá, že bude vchod.
za náma jdou další. Můžeme být rádi, že jsme sem přijeli tak čas. Já bych chtěl blíž, než tam někdo. Ne, nikdo tam nevlezl. Kdyby tam někdo vlezl, to co kde, ne? Wow. Jo, tam asi ne. Co? To není malý, to je zatíží. A jedna vyšší a jde další, tak to. S tím malým kopkem bych si říkal. Vidí toho Jura, Dalimace už tady vidím asi po 6. Dvakrát jsem ho viděl na moři. Oni nemají moc lodí, mají možná 50 lodí. Furt jezdí ty samé.